Tomáš Jiroušek před malou chvíli zvládl první kolo tady na ITF turnaji v Brně, když porazil ruského hráče Ivana Davidova v poměru 7-6, 9-7 v tiebreaku a 7-5. Tak Tomáši, jak byste to zhodnotil, ten zápas? No tak byl to zápas asi, jakoby bylo tam asi úplně všechno, ještě ta bitka tam chyběla. Co podle vás rozhodlo? Nevím, rozhodlo, že jsem dobře bránil a řekl bych, že v tiebreaku on začal výborně podávat a nedával mi víceméně žádný šance a já jsem využil vlastně jenom, já jsem tam vlastně měl dvě šance a ty jsem využil za stavu 6-5 v tiebreaku, víceméně jsem se dostal z velkého tlaku a šel jsem víceméně, už jsem ho tlačil já a zahrál mi úder na kříž a vůbec to nevyskočilo a bylo 6-6, takže to si myslím, že tam jsem to psychicky zvládnul dobře a tím, že jsem vyhrál první set, tak mi určitě dal psychickou výhodu. Druhý set tam už se dohrávalo za deště, jak moc to bylo těžké tam ten závěr? Tak já bych řekl, že ten déšť mi pomohl, protože když jsme začali, tak jsem vedl 3-0 a pak jsem prohrával 5-3 a bolela mě hrozně hlava a myslel jsem si, že to bude hodně špatný a pak jsem si vzal nějaký prášek tady během pauzy a hlava mě přestala bolet a to mi pomohlo. Takže já si myslím, že jako můžu déšti jenom poděkovat, že dneska byl, protože mi pomohl podle mě úplně ve všem. Tak jo, děkuju moc.